Ahoj, dneska jsme tady proto, aby jsme vám řekli, kam na okruh a s jakým modelem BMW S1000RR. A nebo s M1000RR. Nemusíte mít strach, i takovýhle sériový bike je na okruh opravdu dobrý. Já na tom jezdil, dělal jsem na tom instruktora. Ten rozdíl mezi opravdovým závodákem a standardní motorkou S1000RR je pro normálního jezdce opravdu malinký. Spoustě lidem se líp jede na tom standardu, než na tom závodáku, protože standardní motorka je taková líp ovládnutelná, je lehčí, funguje daleko líp, přijatelněji pro začátečníka, pro úplného začátečníka. Těch systémů je v akci daleko víc. Víc to kontroluje, kontrolu trakce, antivílí, ABS. Opravdu nemusíte mít strach si to vyzkoušet. Když potom zatoužíte vyzkoušet si pořádnej nebo opravdový závodák, tak potom je čas využít Markovu půjčovnu, kde si to s Markem všechno domluvíte a můžete si vyzkoušet i takovýhle stroj, který potom o trošku líp brzdí, o trošku líp akceleruje, o trošku líp zatáčí, ale musíte na něj být zase i trošku tvrdší. Takže není to úplně jednoduchý využít ten potenciál závodního stroje nebo toho upraveného stroje, ale stojí to za to. Takže máme spoustu termínů, v Brně, Most, Slovakiaring, Panoniaring. Takže kamkoliv se vám zachce, jen se podívejte na stránky dofr.cz a potom se domluvte s Markem na půjčení motorky a je to hotový. Takže neváhejte nás kontaktovat i prostřednictvím sociálních sítí, jako je Facebook a Instagram, na mých stránkách MH79 Racing and Rent nebo na internetových stránkách dfra.cz. Jsme schopni vám s čímkoliv pomoct, s technikou jízdy i s poradenstvím ohledně motorky za přispění a pomoci BMW Motorrad. Budeme se těšit a budeme se těšit na to, že vás uvidíme co nejvíc a předáme vám co nejvíc zkušeností. Tak, teď bychom vám něco málo řekli o tom, jak se vlastně teda dostat na ten okruh, nebo co pro to udělat, abyste tyhle motorky mohli vyzkoušet. Takže úplně prvopočátek je přihlásit se do nějaký té agentury, třeba k nám do dr.cz, kde si vyberete okruhový den. Ten samozřejmě zaplatíte, následně na to kontaktujete mě, kde si domluvíte půjčení toho motocyklu. Já vám tu motorku přistavím na ten okruh s plným servisem, to znamená, že vy pouze přijedete na ten zaplacený den a budete tam mít kompletně nachystanou motorku, včetně nahříváků, stojanů, plného servisu, natankovan nádrže, o nic se nebudete starat a vlastně celá vaše denní zábava bude jenom ježdění na tom motocyklu. Můžete samozřejmě požádat i o naše instruktorské rady, kde potom si domluvíte instruktora na den, kde by byl k dispozici Michal a ten vám vlastně řekne teď, jak by celý ten instruktorský den probíhal v momentě, kdy byste měli zaplacené ježdění a půjčenou tu motorku, to znamená, byli jste připraven na to věc na trať. Za mě je tato služba neskutečně užitečná a výborná. Jestli mě něco mrzí, tak je to, že na začátku mé kariéry nebyla žádná možnost, nebo já jsem ji neměl, anebo jsem ji neviděl, možnost poradit se s někým, kdo už tomu rozumí, kdo má ty zkušenosti a tak dále. Vlastně v této službě je tohle všechno obsaženo. Vy si pouze pronajmete motocykl, koupíte si okruhový den. O nastavení a o celou tu motorku se vám postará tady Marek. Vlastně nemusíte se vůbec o nic starat. Přijdete, ta motorka tam stojí, máte nahřátý pneumatiky, máte nahřátý ty správný pneumatiky, které tam mají být, ty pneumatiky mají ten správný tlak,
ten motocykl je nastavený na tenhle tu trať, na které zrovna jste. Váš úkol je vlastně jenom oblíct se do kombinézy, nachystat se a v ten správný čas ve vaší dané skupině vyjet na trať. Ve chvíli, kdy máte toho instruktora, tak je to zase o stupeň dál a ten zážitek je zase o hrozně moc dál, prostě je větší. Samozřejmě těch věmů potom je neskutečně moc a je těžký to všechno zvládnout v jeden den, ale jako začátek a jako zážitek je to opravdu velký. Ten instruktor, v tomto případě třeba já nebo Marek, většinou začne s tím, že vám poví v boxu ještě nějaký základní techniky jízdy, na co si máte dávat pozor, jak se co ovládá, pokud jako to samozřejmě asi to už znáte, ale těch možností na těchto motocyklech je hodně, takže je dobrý si to ujasnit. Na té trati instruktor vám ukazuje tu danou ideální stopu, máte spolu domluvený nějaké signály, nějaký proces toho tréninku. V ten okruhový den většinou bývá 5-6 jízd, 20-minutových jízd, takže máte spoustu času na to naučit se něco na okruhu a naučit se něco v boxech, protože ta teorie k tomu je opravdu důležitá. Musíte to, nebo když už jste to jednou slyšeli, tak to potom na té trati trošku líp pochopíte. Těch technik, které se máte naučit za ten den, nebo ne za ten den, ale aspoň o nich slyšet a vědět o nich, jak sedět na té motorce. Zdá se to být vtipný, ale je to hodně důležitý a není to tak jednoduchý, jak se zdá. Jak brzdit, jak přidávat, kam se dívat. Je to opravdu hodně a stojí to za to. Takže těšíme se na vás. Ahoj. Ještě jeden drobný detail, který pro vás máme, to je pro letošní rok úplně novinka. Bude to, že na vaše přání samozřejmě bude ta vaše jízda nahrávaná. Nejenom pro účely zážitku na té motorce, ale i pro účely toho, aby ten instruktor vám dokázal dát co nejlepší vazbu z toho videa, kde bude vidět to, jaký chyby vy děláte a následně si budete moct uvědomit to, kde se můžete zlepšit a kde jsou ty vaše hranice k tomu zlepšení a ke zdokonalení na té motorce. Takže určitě letos budete od nás mít i videa. Samozřejmě po případě, že by někdo byl úplný začátečník a chtěl si tadyhle ty věci vyzkoušet, je možný po předchozí domluvě si domluvit i závodní kombinézu, helmu a boty a vlastně začít od píky, jak se říká. Ten servis z mé strany, ze strany půjčovny MH79 Racing and Rent je opravdu velkolepý a myslím si, že z pohledu agentury a půjčovny jsme vlastně v České republice jediný, kdo takovouhle službu nabízí na takovýhle úrovni a samozřejmě i díky vám tu úroveň pořád jenom zlepšujeme. Takže já i Michal se těšíme a uděláme maximum pro to, abyste byli s motorkama BMW co nejspokojenější.